Tak já myslím, že už máme 10.00. Tak já vás tady dneska vítám všechny na přednášce Jana Kršňáka o interdisciplinární projektové výuce. I když to nebude zase tak úplně přednáška, bude to spíš taková řízená diskuze, nebo tak bych to mohla nazvat. A jenom bych vás chtěla upozornit na to, že máte v této místnosti teďka možnost si zapnout právě mikrofon, kdybyste chtěli něco říct, což můžete udělat tak, že kliknete na tu ikonu sluchátek dole. A nejdřív se vám teda ten zvuk úplně vypne, ale pak se vám zapne a tam vlastně si můžete vybrat, jestli chcete jenom poslouchat, nebo jestli chcete i používat mikrofon, ale pak vás jenom poprosím, až domluvíte, jestli byste ten mikrofon mohli zase vypnout. A plus vás ještě chci taky upozornit na možnost, že si můžete skrýt tu prezentaci, protože tam vlastně teďka nic nebude. Zatím teda, když tak nám pak Jan Kršák tam na sdílí něco, ale zatím v tuhle tu chvíli tam nic nebude, takže si ji můžete určitě skrýt. A teďka teda předávám slovo Janu Kršákovi. Já bych chtěl zeptat, a dá se taky zapnout obraz u posluchačů, protože by bylo skvělé, kdybychom se i viděli. Je to možný? Haló? Pohodě, jenom to může rušit ostatní. Jo, tak mělo by to být možné. Asi možná to musím já udělat tady přesto. Tak jestli mi dáte chvilku času a jestli třeba začnete zatím něco říkat, tak to bude fajn. Dobře. Dobrý den. Obsahem tohoto setkání je představení interdisciplinární čítanky, způsobu, jakým já si představuji, že by bylo možné dělat interdisciplinární projektovou výuku. A to, o čem se můžeme bavit, nebo o čem já bych se rád bavil, je jednak způsob, jak nějakou takovouhle věc ve školách provádět. A druhou možností je, že si budeme bavit o tom, jak je možné to technologicky zrealizovat. Udělal bych to teď tak, že já budu chvíli vysvětlovat, o co vůbec jde. A byl bych rád, kdyby v jakýmkoliv okamžiku mi do toho kdokoliv skočil a na něco se zeptal. Byl bych moc rád, kdyby to byla daleko víc debata než přednáška. A potom je možnost, jestli pak je právě otevřený, jestli se budeme dál bavit spíš o vzdělávání, anebo jestli se budeme bavit spíš o té technologické realizaci. V případě, že bychom se bavili o té technologické realizaci, tak pak přestávám být lektorem a stávám se spíš takovým moderátorem, který hází do placu nápady, protože já nemám technologické vzdělání. To znamená, já nejsem programátor a to, co můžete vidět pod tím prvním odkazem www.barevnesite.cz je maximum, kterýho já jsem schopný dokázat, toho, co já jsem schopný udělat. To znamená, já jsem teď začal vytvářet nějakou beta verzi, aby to mělo nějaký tvar a dalo se to ukazovat lidem. Ale víc než tohleto, je to dělaný ve Wixu, ta stránka, nejsem schopný udělat. To znamená, to, co já vám budu říkat, jsem si toho vědomý, je technologicky velmi náročný a velmi komplexní úkol a já prostě nevím, jak to udělat. Ale říkal jsem si, že v rámci tady toho, tady Open Altu by bylo možné takovouhle otázku vlastně otevřít a bavit se o tom. Takže to je jedna z možností. Já teď začnu představováním toho, o co jde. A vy se když tak případně koukejte na ty stránky bokem, ale není to nutný vůbec. Děkuju Ondrovi Kolínovi, že si zapnul kameru a Radce. Kdyby někdo další si chtěl zapnout kameru, tak bych to fakt ocenil, protože takhle prostě mám pocit, že mluvím s počítačem a ono to tak úplně jako není příjemný. Jo. A dokonce, když dělám takhle webináře, tak se snažím je zařídit, aby všichni měli zapnutý mikrofony celou dobu. Jo, je to rušivý někdy,
ale většinou se to dá. A tím, že se zapne mikrofon a všichni mají zapnutý mikrofony a kdykoliv může kdokoliv něco říct, aniž by musel něco dělat, tak je to takový živější. Ty lidi jsou víc jako dohromady. Takže pokud někdo chcete mít zapnutý mikrofon celou dobu a je u vás doma ticho, klidně to udělejte. To, čím já se zabývám, je kromě inovativního vzdělávání a tím, jak by mohly fungovat alternativní školy, taky téma dětí a technologií. To znamená, ta hlavní část mé činnosti spočívá v tom, že jezdím po školách anebo po různých místech, kde se sejdou rodiče a chtějí poslouchat, jak technologie ovlivňují náš život. A ty děti tam jsou kvůli tomu, že vysvětlovat dospělým, jak technologie ovlivňují jejich život, není úplně populární. Nikdo vlastně to moc jako nechce řešit. Nikdo si o tom nechce ani povídat, přestože já nikomu jako nic nenutím a rozhodně nejsem ten člověk, který by pomlouval technologie. Nicméně u těch dětí to ty rodiče zajímá, protože jsou vystresovaní z toho, že děti mají chytrý telefony a pořád hrajou na počítači hry. Takže tam to funguje a to je vlastně to hlavní, co dělám. Interdisciplinární čítanka s tím souvisí tak, že se snažím kromě nějaký digihygieny najít taky způsob, jak používat internet smysluplně a jak digitální technologie zapojit do výuky tak, aby vlastně součástí základního vzdělávání bylo rovnou učit děti nebo nechávat děti se učit, jak pracovat s internetem a s dalšími digitálními technologiemi smysluplně a tvořivě. Před asi 2 rokama mě oslovila jedna alternativní škola, abych jim pomohl vytvořit druhý stupeň. A tím, že to zadání, jak vytvořit druhý stupeň pro inovativní školy, má tu výhodu, že tam většinou žádný druhý stupeň není. To znamená, v malých alternativních školách je to teď tak, že bývá dost často třeba jenom 2, 3, 4 děti ve věku druhého stupně a oni přemýšlí, jak to vlastně udělat, aby to bylo tak, jak si to představují. A to má tu výhodu, že člověk nemusí vůbec brát v potaz to, jak funguje druhý stupeň na normálních školách. Vlastně není ničím limitovaný. Český vzdělávací systém díky rámcovým vzdělávacím programům umožňuje propojit všechny předměty a dovést děti k očekávaným výstupům takovým způsobem, jaký si vymyslíte. To znamená, ta hlavní překážka je, že nevíme, jak to vymyslet. Máme vlastně velký nedostatek imaginace v tom, jak propojit matematiku s dějepisem a jak do rozvrhu, který je na většině škol stále stejný, jako jste zažili vy, když jste byli malí, vpravit například průřezový témata. To jsou témata jako mediální výchova nebo nějaký společenský témata typu migrace nebo minority. A to jsou témata, o kterých by se teoreticky mělo mluvit ve víc předmětech najednou a mohly by se probírat v rámci češtiny, v rámci dějepisu nebo v rámci biologie, ale neděje se to. A to, co se může dít z mýho pohledu a to, co je interdisciplinární učení, je, že všechny předměty se dají smíchat do jednoho velkého předmětu. To na prvním stupni často funguje. Je několik škol, které mají předmět třeba svět, kde prvostupňoví děti prostě zkoumají něco, co zrovna jako si v té škole řeknou, že je to téma tady toho měsíce. A vůbec neřešej, jestli to patří do zeměpisu nebo přírodopisu. Což jsou ostatně jako věci, které se na prvním stupni nezbytně musí existovat. A teď jde o to, že tohle to samé se dá udělat na druhém stupni. Všechny předměty na druhém stupni se dají smíchat tak, aby to nejdůležitější bylo, že žáci a i učitelé v závorce zatím budou učit především to, co je nejvíc zajímá.
co jim přijde nejvíc aktuální. To byla vlastně ta moje výchozí pozice. Udělat to tak, aby si každý žák druhého stupně mohl během svého studia druhého stupně věnovat čas a pozornost a zkoumat a učit se hlavně ty věci, které ho nejvíc zajímají. A tak objevovat, co je vlastně to, co ho nejvíc zajímá. To, co se děje na druhém stupni, je skutečnost, že spousta lidí má dojem, že smyslem druhého stupně je příprava na přijímací zkoušky na střední školu. A to nás v rámci té představivosti toho, jak by mohl druhý stupeň fungovat, dost limituje, protože si myslíme, že prostě jako musíme tu látku odučit, tu, která je jakoby v učebnicích nebo někde napsaná. A když to neuděláme, tak ty děti se nedostanou na střední školu. Což platí částečně pro češtinu a matiku. Všechny ostatní předměty se nikdy neskoušejí. Veškerý obsah fyziky, dějepisu, chemie, přírodopisu, zeměpisu na základní škole se nikdy netestuje. Nikde. Jediný, kdy se testuje, je jednou za pár let v rámci nějakého evropského výzkumu. Na pár školách se potřebuje vygenerovat nějaká tabulka o tom, jaký znalosti mají děti, tak tam se to testuje. Ale tato tabulka nemá žádný význam. Prostě úplně zbytečný pohyb, který v rámci naší společnosti posedlí kvantifikací prostě vykonáváme. Ale z hlediska těch dětí je to naprosto jako vedlejší záležitost. To znamená, ve všech těchto předmětech je prostor pro to, aby děti studovali to, co je zajímá. A k tomu je potřeba trošku zpřeházet způsob, jak to v té škole funguje. Což ale je prostor právě v těch inovativních školách. To, o čem si teď povídáme, je z hlediska normální školy naprostý sci-fi. Jo, je to něco totálně nepředstavitelného a to, co já se snažím vytvořit a zahájit tím, že budu mluvit o interdisciplinárním učení a interdisciplinární čítance, je, abych vůbec jako pomalu začal měnit představivost lidí, kteří se ve školství pohybují, především učitelů a rodičů, že to jde dělat i jinak. A zároveň to vymýšlím tak, aby si to potom každá škola, každý učitel, každý ředitel mohl nastavit podle svýho. Vlastně to, o co mi jde, je jenom vytvořit obraz, že poznání nebo znalosti se dá poskládat jiným způsobem, než je tady je učebnice fyziky, tady je učebnice biologie a tady je učebnice chemie. A to, proč si myslím, že je možné to udělat a proč má smysl to dělat, je, že existuje internet. A všechny věci, které se děti na internetu, které se děti na druhém stupni učí, na internetu jsou. A my zároveň chceme, aby se děti učili pracovat s informacemi, aby smysluplně používali digitální technologie. Chceme je naučit, jak pracovat s těma informacemi, protože to neumějí. To je potřeba se naučit. A chceme jim to předávat v rámci všech předmětů. Jo, inovace, digitální, inovace výuky ICT ve strategii 2030 je promyšlená tak, aby se výuka ICT nebo informačního myšlení vlastně vpila do všech ostatních předmětů. To samý říkám já. A teď ale jde o to, jak to udělat. A podle mýho to jde udělat tak, že děti budou mít většinu toho sběru informací klidně třeba z YouTube nebo z Kánovy akademie, pokud prostě budou chtít jít na Kánovu akademii. Ale dozvědět se o tom, jak funguje buňka, můžete z 5minutového videa na YouTube, prostě když napíšete, jak funguje buňka. A pro dnešní děti je YouTube primárním zdrojem informací. Děti nevyhledávají odpovědi na své otázky ani tak na Google, jako spíš na YouTube. A tohle to všech, takže zjistit, jak funguje buňka, udělat referát o tom, jak funguje buňka, může dnešní dítě díky internetu i bez úvodní hodiny člověka, který 45 minut kreslí na tabuli zjednodušený model buňky a vypráví o tom, jak funguje buňka. A protože to vypráví po 15. rok za sebou,
tak je u toho tak znuděný, že to ty děti vůbec nezajímá. A vtip je v tom, že tohle to udělá, že to dítě už se nikdy nebude zajímat o to, jak funguje buňka. Namísto toho by mohly existovat tři děti z té třídy, který teďkon právě zajímá, jak funguje buňka z nějakého důvodu, který není nutný jako znát předem. Prostě to se rozhodli, že to budou zkoumat. Někdy nějaký youtuber o tom mluvil třeba. A ty se do toho pustějí. A udělají takový výzkum buňky, který dalece přesahuje to, co o buňkách říká učebnice pro šestý ročník, nebo sedmý, jo, já nevím přesně, v jakém ročníku se probírá buňka. A potom v rámci prezentace to řeknou těm jiným dětem v té třídě. A to je vlastně daleko smysluplnější model toho, jak se těch zbylých 20 dětí dozví, že existuje buňka, než když to říká paní učitelka. To znamená, dokážu si představit, že, a vlastně to byl výchozí bod celého toho přemýšlení, že v rámci probírání se obsahem druhého stupně existuje totální individualizace vzdělávacích obsahů. To znamená, každý dítě si během těch 4 let od 6. do 9. třídy studuje ty záležitosti, které mu přijdou zajímavé. A to je celý. A zároveň je reálný v okamžiku, kdy je to všechno digitalizovaný, že tohle to dělá všech těch 20 dětí v té třídě. A postupně si vytváří digitální portfolio, píšou si vlastní učebnici, jakoby, která spočívá v tom, že nacházejí souvislosti mezi těma jednotlivýma tématama. Může se stát, že některý téma, který je v rámcových vzdělávacích programech, děti v takovémhle způsobu výuky nezaregistrujou. Může se stát, že někdo prostě vystuduje základní školu a neví nic o elektrickém odporu. Prostě nic. Ani netuší, že to existuje. A z mýho pohledu je to jedno. Z mýho pohledu je prostě jedno, že 15-letý člověk nenarazil ve svým dosavadním vzdělávání na Jagiellonce. Nebo že neví, kde byl Karel Hynek Mácha. Prostě úplně jedno. Na tom vůbec nezáleží. Protože pak vidíte, že teď na tom všem záleží, aby všechny děti prošly všema tématama, ale pak jste schopni natočit video o tom, jak se ptáte středoškoláků před jejich gimplem na to, co se stalo v roce 68. A natočíte video, jak 10 lidí vám říká, že neví. 2 vědí a říkají, že skončil komunismus. To znamená, z mýho pohledu současná výuka a současné sdílení lidského poznání je vysoce neefektivní. Kromě toho, že to, co se sdílí, je velmi zastaralý. A kromě toho, že to je velmi omezený. To znamená, my máme spoustu poznání, který je nový, aktuální, který často proměňuje úplně paradigma, ve kterých představujeme dětem biologii, fyziku nebo chemii. A my to vůbec neříkáme. A tohle otvírá způsob k tomu, jak ve školách zahájit společnou rozpravu mezi dospělejma a dětma o tom, jak funguje svět. Důležitou částí toho není jenom individualizace vzdělávání na straně dětí, ale taky individualizace vzdělávání na straně učitelů. To, co já chci, to, co já si představuju a to, co je to největší sci-fi, který vám dneska budu říkat, je, aby si každý učitel učil to, co ho nejvíc baví. Nezávisle na rámcových vzdělávacích programech. To, co já chci, je, aby učitelé byli lidi, kteří jsou nadšení z toho, že svět je plný poznání a že mají internet k dispozici. A to jim umožňuje neustále zkoumat nové a nové věci.
nejenom v rámci té své specializace, to taky samozřejmě, ale i mimo tu svoji specializaci. Protože člověk se ve 20 nebo v 18 rozhodne, že udělá, vystuduje pedagogickou fakultu, zeměpis, tělocvik, to vystuduje, je zeměpisář, ale to vůbec neříká, že ve 30 letech nepřijde na to, že environmentální studia jsou tou nejdůležitější oblastí, kterou by se teď chtěl zabývat. A díky tomu, že ho to teď zajímá, tak objeví tolik věcí a tolik nových souvislostí, které vůbec nezapadají ani do výuky zeměpisu, ani do výuky tělesné výchovy. Za to daleko víc zapadají třeba do dějepisu, občanky nebo biologie. A teď jde o to, aby ten člověk v rámci toho svého nadšení předal tohle nadšení dětem. Protože člověk se nejvíc učí, když mu to nadšení předá ten, kdo ho učí. A děti chtějí objevovat svět a chtějí poslouchat dospělí lidi, dokonce i když jsou v pubertě. Dokonce i dospívající děti na druhém stupni jsou neskutečně zvědaví na to, co jim dospělí říkají. Jenom je podmínkou, aby to, co ty dospělí říkají, dávalo smysl. A 95% věcí, které se na druhém stupni říkají, pubertákům smysl nedává. Protože se nedá předem odhadnout, co těm pubertákům smysl dává, je potřeba se jich na to zeptat. A protože každý puberták má potřebu začít reálně něco ve světě dělat a prosazovat sám sebe, tak ideální postup je ten, že to téma si vyberou ty pubertáci sami. A je na tom učiteli, jestli na to téma, který ten puberták chce teď řešit, dokáže našroubovat něco z toho RVP. Ale u těch nejdůležitějších věcí, který ten puberták, který ho toho puberťáka zajímá, to dokáže. Protože každý dospělý má zkušenosti se vztahama. Každý dospělý má zkušenosti se sexem. Každý dospělý si dokáže představit, že za tématem, nebo ne každý dospělý, ale když se na to trošku zamyslíte, tak vymyslíte, jak souvisí barvy na vlasy s obsahem chemie, nebo biologie, nebo ekologie. A pokud chtějí tři holky spolu dělat projekt teď následující měsíc, kde se budou zabývat barvama na vlasy, protože barvy na vlasy jsou teď to nejdůležitější v jejich životě, tak jste schopný je dovést na takové stránky na internetu, kde se o těch barvách na vlasy dozvědí spoustu věcí, které nevědí. A ještě se navíc naučí něco o světě. A smyslem toho je, že za měsíc mají prezentaci, která se jmenuje Barvy na vlasy, ale řeší kontaminaci asijských řek. Ve výsledku. Třeba. Jo, já nevím, kde se vyrábějí barvy na vlasy. Jo, někde se vyrábějí a nebudou úplně ekologické pohodě. Ale tohle je důležitý. Ten učitel to totiž nepotřebuje všechno vědět. Ten učitel učí děti se učit. Učí je, jak se pracuje s informacema a učí je, jak se hledají informace, o kterých ví, že jsou někde k dispozici, ale neví kde, ani neví, jak to jsou. To znamená, nevědění učitele je naprosto v pořádku. Na bázi toho se právě potom v té třídě při tom samotném provozu může rozvinout nějaká debata. Ten učitel najednou není v pozici té autority, která musí všechno, co těm žákům dává, předává vědět, ale je to vlastně ten průvodce, je to ten konzultant. A je to ten, kdo i v rámci té hodiny se učí nějaké nové věci. Protože tři holky za něj udělali výzkum o tom, kde se vyrábějí barvy na vlasy a jak. Což je něco, co jeho vůbec nenapadlo, že by ho jako mohlo zajímat. Ale najednou se to rozvíjí v rámci prezentace, která trvá 20 minut. A je mu vlastně jedno, jestli to ty holky zjistili správně. Je jedno, jestli ty holky našly třetí nejdůležitější firmu na světě a ty první dvě, které to dělají jinak, vynechaly.
Protože důležitý je to hledání té informace. A důležitý je to sebevědomí, který ty děti přitom nabidou, když si to mohli najít sami. Když si to vymysleli, ten projekt, zrealizovali si ho a teď mají výstup. A tohle je hodně důležitá část, protože v rámci digitalizace škol je potřeba brát v potaz, že distribuce informací prochází paradigmatickou změnou. Škola je masový médium, tak jak byla nadizajnovaná v 19. století a jak funguje během 20. století. A masový médium funguje tak, že je tady jeden aktivní vysíláč, který ty informace dává pasivním přijímačům, jako televize. A to je způsob, který během puberty rozhodně nefunguje. A to je taky způsob, jakým nefungují digitální technologie, kde třeba v případě YouTube je to nejvíc vidět, každý uživatel může být zároveň aktivní vysílač. To znamená, teď jsme v době a děti se do ní už narodily, takže je to pro ně přirozená komunikační situace nebo přirozená komunikační struktura, kdy oni vědí, že stejně jako přijímají informace, tak je taky můžou vysílat. Takhle se třeba děti naučili dělat sliz na celé planetě. Jo, sliz je úvod do chemie, aniž byste řešili na TET či TET, prostě vůbec, aniž byste ukazovali chemickou tabulku prvků, tak se všechny děti mezi druhou a čtvrtou třídou na světě věnují chemickým pokusům a z látek, které najdou doma, míchají sliz. Naučili se to z YouTube, kde je to naučila nějaká holčička z Ameriky. Nebo já nevím odkud, buď někud. Někdo to začal. Někdo natočil první video o slizu. A děti se najednou začaly na celé planetě věnovat tomu, že vytvářejí sliz. Takže vysvětlovat dnešním dětem, co to je skupenství, jako proč, to už dávno jako mají zmáknutý. Už dávno vytvořili většina z nich sliz, který byl moc tekutej, takže se nedal mačkat, nebo sliz, který byl moc pevnej, takže se nedal tvarovat. A mají to fyzicky zažitý. A to, o co jde, je, že ten systém interdisciplinární projektové výuky je vlastně, já to promýšlím schválně tak, aby to byla jenom kostra, kterou si každá škola může vzít pro sebe. Kterou si každá škola může nastavit tak, jak chce. Je na té škole, jestli bude dělat ty prezentace jednou za měsíc nebo jednou za půl roku. Je na té škole, jestli takovýhle projektový výuce věnují jeden den v týdnu, anebo jestli podle toho udělají celý druhý stupeň a ty průvodci si budou postupně pochopí, jak do toho propojit i matematiku a češtinu a angličtinu. Angličtina je samozřejmě strašně jednoduchá. Jo? V okamžiku, kdy tohle začnete dělat, tak zjistíte, že daleko víc videí je v angličtině. Zjistíte, že se dnešní děti díky počítačovým hrám a koukáním na anglický videa učí anglicky sami. Pak angličtinářky mají moment seberozvoje, kdy musí si přiznat, že anglická gramatika není pro komunikaci s cizím jazyce, konkrétně v angličtině, vůbec potřeba. A že většina cizinců se spolu baví, aniž by to říkali gramaticky správně a úplně v pohodě se jako domluvějí. Dokonce spolu často i třeba začnou chodit. A ani jeden z těch dvou neumí anglickou gramatiku, ale u nich doma se mluví anglicky a ten vztah normálně funguje. To existuje v tisíci případech. To znamená, výuka angličtiny se do tohle toho dá rozpustit úplně krásně. Výuka češtiny se do toho dá taky rozpustit krásně, kromě těch věcí, které jsou potřeba na přijímačky. Takže v případě, že by se zrušily přijímačky, nebo minimálně jako trošku jakoby srozuměli, aby byly jako rozumnější, tak by se to dalo vyřešit taky. A matematika, já jako nematematikář nemám úplně zásobárnu konkrétních příkladů, ale
matematika na základní škole je poměrně primitivní a to, o co jde, je aplikace té matematiky v reálném světě. A tam se dá vymyslet spoustu reálných aplikací, které souvisejí s projektama všeho možného typu, kdy se děti naučí používat matematiku způsobem, který je praktický a který jim tu matematiku neznechutí už v 6. třídě tak, aby se z toho 80 nebo 90% populace už nikdy nespamatovalo. A to, co je, no, to by byl tak jako možná úvod, má k tomu někdo nějakou otázku k něčemu, co jsem říkal? Já možná, klidně jo, jenom jsem, by mě zajímalo, jak na to vlastně připravit společnost, protože si myslím, že v tuto chvíli na to hodně lidí vlastně vůbec není připravených, protože často ty názory jsou takový, že my jsme se to učili takhle, tak naše děti se to taky budou učit tímhle způsobem. Fungovalo to a tak to určitě bude taky fungovat na našich dětech, což samozřejmě můžeme si o tom myslet, co chceme, ale takový názory tady jsou a asi vždycky prostě budou. A ještě jsem chtěla říct druhou věc, a to, že si myslím, že rámcový vzdělávací program vlastně není úplně špatný. Že tam, že když by se ho člověk opravdu držel, že zjistí, že to, že právě nemusí umět poznat Ruchovce a Lvírovce a že nemusí prostě, já nevím, jo, prostě opravdu nemusí, ty, nejde prostě, podle mě ten rámcový vzdělávací program nejde zas tak po těch faktických znalostech, jak jste o tom mluvil. Ale jako určitě do nějaký míry, jo, ale myslím si, že to není zas tak hrozný a že se s tím dá určitě pracovat nějakým způsobem, jako učitel, že se může. Já se krátce připojím, já naprosto souhlasím. Já mám taky takovej dojem, co se týče rámcového vzdělávacího programu, že daleko větší mor jsou školský vzdělávací programy, případně jednotlivý předmětový týmy, protože právě prostě vzhledem k tomu věkovému průměru, který ve školství je, tak prostě pokud člověk nastoupí jako mladý učitel s ideálama, tak ho prostě ty důchodci umlátějí čepicema. Zjednodušeně řečeno. Děkuju. Nejdřív k tomu rámcovému vzdělávacímu programu, ono to asi nějak zamuselo v tom toku řeči. Já jsem to na začátku říkal, rámcový vzdělávací programy považují v Čechách za super napsaný a za dostatečně otevřený k tomu, aby se nějaká takováhle věc začala dít, aniž by k tomu byla potřeba nějaká legislativní jako změna. Nebo aniž by takováhle představa organizace druhého stupně nebo projektové výuky byla ilegální. Jo, to znamená, jako v Čechách máme skvělý vzdělávací systém tady na té rovině, tady tu část. A není na tom problém, jako to může fungovat už teďkon. Jo, to jako nevyžaduje žádnou, já nepomlouvám nějak rámcový vzdělávací programy, já se spíš teďkon bavím o té implementaci a díky za tu poznámku o školských vzdělávacích programech nebo plánech. Kde přesně to, o co mi jde, je ukázat, že je to možné udělat jinak. Jo. A vlastně jako dát do placu nějakou inspiraci. A jak si to potom v té škole to ŠVP napíšou, to už je na nich. Já se pohybuju a teď se dostávám k té první části, jestli je na to společnost připravená. Když ve světě alternativních škol, a pro mě je normální škola ta, kde si děti a učitelé tykají. A kde je naprosto jako přijatelný, že rodiče můžou mluvit, do výuky. Nebo nějakým způsobem minimálně do organizace té školy. Že tam je připravený prostor pro vzájemné ladění potřeb všech těch zúčastněných. Jak dětí, tak rodičů, tak učitelů. Že to je otevření. To, že to jako ty školy hledají, jak to poskládat a do čeho teda ty rodiče mají mluvit a do čeho ne, to je další otázka, jako podrobná, to tím se nebudu zabývat, jo. Ale v mojí sociální bublině, to, co jsem teď popsal, žádný sci-fi není. Je nějaký vzorový ŠVP, které byste doporučil? Ano, je ŠVP Donum Felix, což je svobodná škola na Kladně, který dával dohromady je to tam napsané, ŠVP Donum Felix. A
A mají přesně udělaný to, že druhý stupeň je, nebo celý to, celý těch 9 let, je vlastně jako jeden předmět. Jo, to se dá snadno stáhnout, je to jako, když to vygooglíte, tak to najdete. A můžu já připomenu, jenom vlastně padla otázka, na kterou jsem se chtěla zeptat já taky, jako na tu připravenost společnosti, jak vlastně, ono jako jedna strana jsou jako ptáci žáků, zkoušet to, že jo, stavět s nima, a druhá věc je nějaká příprava i těch učitelů, vlastně je to docela změna, opravdu změna paradigmatu, jako co je vlastně učitelský povolání a co znamená nějakým způsobem vzdělávat, jo, nebo úplně je to vlastně jiný pojetí, než ne, jak jsme zvyklí, ale další ten činitel jsou rodiče, respektive prarodiče. A vůbec, aby to bylo jako společensky přijatelné, aby pro tu implementaci učinit takovejhle návrh jako realizovatelným, znamená mít pro něj vlastně jako podporu, nebo aspoň nějakou to míru tolerance. Souhlasím. Tak já přejdu k tomu technologickému zázemí, o kterém jsem se bavil, o kterém jsem mluvil na začátku, protože to je pro mě způsob, jak to právě představit společnosti tak, aby to bylo přijatý. A pardon, já bych měl potřebu ještě to chvilku udržet u téhle debaty. Já na to odpovídám. Jo, jako já neutíkám. Je předchozí, nejde ještě dopředu. Povídej. No, povídejte. Těch myšlenek, které mě proletěly hlavou při té přednášce, je víc. A já si je neudržel, pochopitelně. Takže já bych si to musel pouštět znovu. Ale to, co mě teďka nejvíc tak nějak nutí reagovat, je, že když chcete sáhnout k té změně, tak ve školách, které jsou takzvaně masové, nebo ovlivněné tou historií a masovostí, není šance. A jestliže by mělo dojít k nějakým změnám, tak skutečně je to o tom, že David má teda zvládnout Goliáše. A jestliže teda touhle cestou, tak aspoň na některých těch subjektech, které k tomu jsou schopné se nějak postavit nebo přiblížit, docílit toho, aby mohly vznikat v uvozovkách zárodečné buňky. To je jediná šance. A jak jste to slyšeli třeba v přednáškách, které se týkali otevřených měst a obcí, tak tam se taky střetávají poměrně komplikované názory a i vztahy těch lidí jsou poměrně komplikované, takže něco podobného by mohla být třeba cesta. Tak z mé strany tenhle impuls, jenom krátký v tuhle chvilku. Ano, to jsem rád, že to říkáte. Tohle by bylo přesně to, co bych teďkon říkal. Nebo co teď řeknu. Já, když o tom přemýšlím, tak vůbec nemyslím na nějaký masovou proměnu školy, školství. Vůbec mi nejde o to dát dohromady nějaký projekt, který začnu šířit po sociálních sítích a všude, kudy budu chodit, tak budu říkat, tohle je způsob, jak se musí změnit škola. Takhle to nefunguje. Když vzděláváte pedagogy, a já jsem měl pár workshopů s pedagogama, několik i na barevné sítě, tak si musíte dávat velký pozor, abyste nikdy neřekli, že mají něco dělat. Učitel nechce slyšet, že by se měl učit něco nového. Učitel nesnáší, když mu někdo říká, že to, co dělá, je nějakým způsobem nedostatečný. To znamená, ten způsob nejsou jenom malý buňky, jak říká pan Lubomír. To je jedna část.
Ty buňky v Čechách existují. Český vzdělávací systém je tak otevřený, že umožnil vznik 250 škol, kde to funguje jinak. A tady ty lidi jsou zcela naladěni na to, aby to fungovalo jinak i na druhém stupni. A to jsou tisíce dětí, tisíce, to je pár tisíc dospělých lidí, kteří se věnují inovativnímu vzdělávání. A na to napojené jich několik tisíc víc rodičů. Plus 2000 dětí, které už jsou na domácím vzdělávání. A plus pár set tisíc lidí, kteří jsou na domácím vzdělávání teď povinně a objevují, že nebo prožívají si, co to znamená digitalizace vzdělávacího systému. Což je jako důležitá věc, která se děje, ale není potřeba o tom mluvit. A takže ty buňky existují. A ten systém interdisciplinárního projektového učení je z mýho pohledu jenom podívejte se, tohle existuje, takhle to můžete poskládat po svým. A poskládejte to po svým. Jo? To znamená, já nepotřebuju, abych dal dohromady interdisciplinární čítanku, která má nějaký obsah. Já jenom dělám interdisciplinární čítanku, na který bude vidět, že se to dá udělat jinudy, jinak. A to je celý. A kdo si to vezme za svý, ten si to vezme, inspiruje se a předělá si to po svým. A tohle je právě ta technologická část, protože já můžu udělat stránku, kde jsou nějaké sítě, celý to funguje na bázi myšlenkových sítí, kde jsou nějaké sítě interdisciplinárního myšlení, jako pro inspiraci. Ale aby to potom fungovalo doopravdy, tak potřebuji, aby ta stránka byla interaktivní a aby byla vlastně takovou malou sociální sítí, kde si může každý, nejenom z té bubliny inovativních škol, ale klidně taky každý z těch několika set nebo tisíců inovativních učitelů, kteří učí na normálních školách, dělat vlastní sítě a připravovat vlastní projekty. A stejně tak by na takovéhle stránce mohli fungovat i rodiče. Protože je spoustu rodičů, kteří jsou odborníky, nebo je baví poznání, nebo prostě cokoliv, kteří by se do toho klidně pustili. A na té stránce by to pak fungovalo tak, že já se můžu inspirovat nejenom od Kršňáka. Jo, to se klidně inspirujte od Kršňáka, ale když se chceš inspirovat od učitele z Prostějova, tak se inspiruj od učitele z Prostějova. A možná zjistíš, že zároveň je někde v Českých Budějcích učitel, který natáčí super výukový videa, který klidně budeš pouštět dětem ve svých hodinách. Jo? Nebo který ukážeš jednomu dítěti, který zrovna řeší to téma, ten projekt na to téma, který tenhle ten učitel zrovna teď jako udělal super video, tak mu ho pustím. A tahle ta inspirace může probíhat mezi všema účastníkama, který to baví. A není vůbec potřeba, aby to bylo jako posvěcený ze zhora státem, který někde ve sněmovně odhlasuje změnu školského zákona a řekne, jo, tohle je způsob, jakým se teď bude dělat vzdělávání. To vůbec není potřeba. Právě proto, že autonomie škol a autonomie učitelů je v Čechách poměrně velká. To znamená, tady jde čistě jenom o tu inspiraci a o tu změnu představivosti směrem k tomu, že ty jako učitel si můžeš začít tu látku, kterou sdílíš s dětma, organizovat podle svýho. A tohle je ta technologická část, o který já jsem se jako s váma chtěl bavit, nebo o který se můžeme bavit, jak to vlastně jako zařídit. V okamžiku, kdy tady teď z těch 30 lidí je daleko víc lidí, který zajímá spíš ta část pedagogická, ta jak to organizovat, jak to udělat ve škole, spíš než ta technologická, tak samozřejmě můžeme dál pokračovat v probírání všech tady těch argumentů, které jsou legitimní a očekávatelné. Ale já nechci a vím, že nedává smysl 50-stránkový dokument strategie vzdělávání 2030+, o
kterém se teď 5 let budeme bavit a budeme řešit, jak ho implementovat, než bude rok 2028 a my zjistíme, že se to jako povedlo tak z 20% a začneme dávat dohromady nový papír. Mně přijde, že teď budeme jako několik let diskutovat revize RVP. Budeme se bavit o tom, a to tady taky někdo říkal v otázce, nějaký otázce. Přemýšlám, či jako společnost víme, co je to za common knowledge, co by každý měl vědět. Budeme se v rámci té redukce RVP hádat o to, co jsou ty základy, které dětem představujeme. A z mýho pohledu žádný takovýhle základy nejsou. Z mýho pohledu je to na tom člověku, který stojí v té třídě a předává hodnoty těm konkrétním dětem, který tam má. A já bych byl moc rád, kdyby to, co se dělo ve sborovnách, bylo sdílení těchto hodnot. A kdyby... Jo, Petro, můžeš. Já jenom chci říct, že tohle co se teďka řekl, je podle mě jako neskutečně důležitý a hrozně úlevný a vlastně by to bylo jediné, co by mohlo posunout tuhle debatu dál. Když jako říci, že prostě nic takového není. Představme si to a teď co budeme dělat. A ono najednou jako pak jako když si to člověk dovolí, jenom dovolí si pustit prostě ten starý nějaký zažitej jako něco, co tam prostě musí být, že jo. Tak jenom když si to dovolí pustit, tak najednou se mu otevře ta krabice, ve které do té doby je a vidí ven, že jo. Jako podle mě je tohle hrozně klíčový. A vidí to, co ví v sobě. Každý matikář ví, co jsou pro něj ty klíčové body, přes který dokáže dětem vysvětlit, jak funguje matematika. Ale pro mě je třeba důležitá historka ta s trojúhelníkama, který všechny mají dohromady součet úhlu 180 stupňů. Což je taková ta základní věc, kterou se prostě děti na základní škole učí o trojúhelníkách a úhlech. Jenomže to není pravda. Protože když ten trojúhelník nakreslíte na kulovou plochu, tak v závislosti na konkávnosti nebo konvexnosti té plochy má buď víc nebo míň než 180 stupňů. A teď jde o to, že když bychom dětem na začátku jejich formování geometrického myšlení o tom, jak fungují trojúhelníky, řekli jiný příběhy, tak oni by třeba mysleli jinak. A to je hodně důležitý tohleto. Protože celá naše fyzika je založená na 18. století. Na mechanice a síle. A je dost možný, že jsou představitelný jiný obrazy o tom, jak fungují takové dané věci jako fyzikální zákony. A že 100 let po tom, co jako tamhle v Kodani řešili kvantovou fyziku, my jsme možná tu představivost, jak představujeme dětem to, jak funguje hmota, mohli mít trošku bohatší, než jak máme. Protože ty děti, až budou za 20, za 30 let někde něco zkoumat, budou zkoumat současnou vědu. A ta není vždycky mechanická nebo mechanistická. A my, pokud jako děláme základní vzdělání, jim musíme otevírat všechny tyhle ty možnosti. A přitom ještě navíc k tomu, co říkala Petra, všechny tyhle ty příběhy znalostní, faktografický, jsou vlastně sekundární. To, co je primární a to, co je i primární jako důležitý pro práci s informacemi a s internetem a pro šťastný a spokojený život v 21. století, je to lidský. A tam ten učitel, který si tohle, to, co říkala Petra, dovolí, najednou objeví, že to, co s dětma sdílí, je jeho sebevědomí, jak funguje jako člověk. Jo, kromě toho v závorce hodně by tohle ten model snížil vyhořelost učitelů. Jo, hodně. Ale ještě víc by otevřel prostor pro to, aby se na základních školách, kde opravdu žádnému hlubokému vědeckému výzkumu nedochází, je to základní škola, se řešili ty jako lidské věci.
třeba ty emocionální nebo ty sociální. A mezi tím se zkoumalo, jak funguje symbioza v rámci rybníku, který je 5 minut od školy. Že tam jsou nějaký provodky. Tomu by jako, a to ten učitel může dělat, ten učitel jako nemizí jenom do role nějakého pasivního doprovázeče dětí. Ten má právě tu roli, že inspiruje ty děti, že je posílá někam, otevírá před nima světy, o kterých oni ještě nevědí, že existují. Děti mají velkou množinu věcí, o kterých nevědí, že je nevědí. A učitel je ten, kdo vyzná práci s informacemi, kdo je zvědavý, kdo má základy v nějakých oborech a může aj má schopnosti vytvořit si základy i v jiných oborech. A nikdo neříká, že učitel musí být profesionální psychoanalytik. Ale když se zajímáte o to, jak funguje lidská duše a měli byste, když jste učitelé a učíte děti, takže byste něco o vývojové psychologii měli vědět. A měli byste vědět o tom, co způsobuje určitý typ komunikace a co způsobuje jiný typ komunikace, tak jste prostě schopný po nastudování pár knížek z psychologie, který umíte číst, přečíst, protože jste inteligentní bytosti, klidně mít s dětma hodinu psychologie uprostřed matematiky. Protože Aničce ze druhé lavice zrovna teďko jako umřel děda. A vy se potřebujete bavit o smrti, protože celou přestávku se celá třída bavila o smrti. A vůbec jako nedává smysl vysvětlovat základy Pythagorovy věty v okamžiku, kdy oni jsou jako uprostřed tématu smrt. A teď jde o to, že ten učitel by do té třídy mohl přijít, zjistit tohleto, a bez přípravy z fleku si s dětma 45 minut povídat o smrti. Protože na to dospělý člověk, který jako přemýšlí o životě, je připravený, aniž by musel strávit 3 hodiny večerním vymýšlením zítřejší aktivity pro výuku. Jo? A ta sociální síť, kterou mám v hlavě kolem tady toho interdisciplinárního učení, i usnadňuje tu přípravu. Proč mám vymýšlet po 50. aktivitu na 17. listopad, když prostě vím, že to někde najdu. Už hotový. A někde najdu jako seznam 3 videí, z nichž si můžu vybrat 1 5-minutový bod, kterýho se odpíchnem. Když teda chci zítra dělat 17. listopad, protože cítím, že to je důležitý. A to, o co mi jde, je uvolnit se. Aby se všichni uvolnili. A zároveň je představitelný, že v rámci takovýhle sítě a takovýhle nějakých místností, které na té sítě existují, se vlastně mezi těma lidma, který to zajímá, rozproudí debata o tom, co je teda ten základ, který by v tom RVP měl zůstat. Dokážu si představit, že nějaký takovýhle technologický prostředí, na rozdíl od skupin odborových specialistů na ministerstvu, je schopný si mezi sebou říct, hele tyjo, tohle je tak, jako probrat, opravdu probrat mezi těma praktikama, co pak jsou v těch třídách. Jestli ta Linného taxonomie je opravdu tak smysluplná, nebo není. A teď jako vtip je v tom, že oni nemusí dojít k žádnému definitivnímu závěru. Oni prostě o tom jenom mluvějí v místnosti biologická nebo přírodovědná taxonomie. A tam je prostě tam proběhne několik desítek argumentů, stejně jako v jakýchkoliv komentářích pod jakýmkoliv příspěvkem na Facebooku. A ten učitel si z toho vezme to svoje, to pro sebe. A když nechce rozkládat přírodu na druhy rody a čeledě, no tak to prostě neudělá. A když někdo jiný chce, no tak to klidně udělá. A není nikde jako napsáno, co se v těch hodinách má dít. A nikdo to neskoumá. Můžu mít zase dotaz ještě.
Jak by to u z toho modelu, nebo jak potom vlastně funguje třeba návaznost pak se střední školou, s ústřední odbornou školou, jako tyhle ty vlastně oborové profilace v tom středním vzdělávání? No jak to funguje, jakoby na té oficiální rovině to zatím nijak nefunguje, protože tohle je prostě teď v experimentálním módu na pár alternativních školách. A já o tom jako teprve začínám mluvit takhle veřejně. To znamená, žádný takovýhle jako reálný přechod zatím se nestal. Jak si to představuju, můžu říct. V rámci přijímaček, pokud by to byla nějaká odborná škola, kterou si to dítě vybralo kvůli svýmu zájmu, dejme tomu veterina, tak očekávám, že ten člověk, který by chtěl jít na veterinu a má v rámci druhého stupně dostatek prostoru pro to řešit to, co ho zajímá, tak na tu veterinu přijde daleko připravenější, než je to teď. To znamená, on klidně stráví celou osmou třídu a půlku devátý třídy, než se začne šrotit na matiku a češtinu, jenom tím, že řeší zvířata. A ten člověk ví o zvířatech daleko víc, než je napsáno v učebnicích, protože ho to zajímá. A v rámci té interdisciplinarity kolem toho má i nějaký dějepis, nějaký přírodopis, nějakou fyziku, jo, nějakou chemii samozřejmě. A tuhle ta tam příprava tam proběhne. Protože jeho to zajímá. Pokud jde o kuchaře nebo instalatéra, tak tam jako ten zájem řešit to nějakým způsobem teoreticky často jako není. Ale děti na druhém stupni hodně oceňují, když můžou dělat věci prakticky. To znamená, v okamžiku, kdy ten projekt nemusí být jenom intelektuální, ale může být úplně v pohodě, hlavně třeba pro kluky v tom, jako v té 8. 9. třídě, je klíčový, aby ve škole byla dílna, kam můžou chodit a něco jako chutit. A teď jde o to, že oni samozřejmě budou něco chutit. A to je jako připraví na střední odbornou školu daleko víc, než jako cokoliv, co se v těch školách děje teď teoreticky. A pak ještě myslím, že tam je jeden důležitý faktor. A to je ten, že na vyšších odborných školách nebo na středních odborných školách často trávějí hodně dlouhou dobu na začátku, někdy až jako třeba 2 roky, tím, že se to dítě vlastně zpamatovává z té základky. A to, co je potřeba v něm probudit, je vůbec jako chuť se něco učit. A to si myslím, že by se tímhle tím vyřešilo. Jo, to znamená, tohle je způsob, jakým dětem rovnou rozvíjet nebo dovolit, ne rozvíjet, oni už ji mají, rozvíjet, jako mít a rozvíjet svoji vnitřní motivaci, svoji chuť poznávat svět. A zároveň dostávat zpětnou vazbu od svých spolužáků a zároveň jako mít nějaký výsledky. A to, co se učíme tady tím, nebo to, co se učíme projektovou výukou obecně, je vymysli si zadání, realizuj projekt a dokonči ho. Jo, to dokončování je důležitý. To je ten skill, který děti potřebují se naučit. Který se začínají učit, můžou začínat učit na základní škole a tím, jak potom dospívají, tak mít potom v dospělosti to prostě líp zvládnutý než 3/4 z nás, který jsme tohleto nikdy jako žádnou přípravu neprobrali. Žádná příprava jako neproběhla v našem životě. To znamená, z hlediska středních škol nebo z hlediska gymnázií, tam já myslím, že podobný způsob jako výzkumu toho, jak funguje svět, je aplikovatelný i na středních školách. S tím, že ale já vím, že jako způsob výuky na středních školách je ještě topornější než na těch základních školách. To znamená, na to já zatím vůbec nemyslím. Abych jako vystupoval s tím, že píšu nějaký texty o tom, jak změnit výuku na gymnázia směrem k interdisciplinární výuce, to je prostě ještě jako tím nestrácím energii v současné situaci. Ale pro mě je důležitý, že já nepotřebuji nikoho přesvědčit, že o tomhle tom není potřeba nikoho přesvědčovat.
pro mě je důležitý otevřít prostor pro to, aby ty lidi, kterým to připadá zajímavý, měli možnost to rovnou dělat. A prostě ono se to postupně samo bude šířit. Jo, vzdělávací systém je jako parník, který je ohromný a ten prostě nezabrzdí a ne, jako nezahne jako v rámci jednoho pohybu. To je dlouhavý proces. A není potřeba nikoho přesvědčovat o tom, že má něco dělat jinak. Už třeba jenom jako to, co se děje v rámci digitalizace školství, je to, že se to prostě změní jako samo, jako díky té přítomnosti těch digitálních technologií. Právě proto, kvůli tomu, co jsem říkal o té paradigmatické změně distribuce informací. Ty děti jsou nastaveny jinak dneska, než byly před 20 nebo 30 lety. Z hlediska příjmu a tvorby informací. To znamená, ono se to změní samo tak jako tak. Ty lidé, ty učitelé, ředitelé, rodiče, kteří budou bazírovat na tom systému, který znají, na tom starým, ty budou čím dál tím víc nespokojenější a nespokojenější a unavenější a unavenější. A ty způsoby, jak to řídit, přestanou víc a víc fungovat. Sami pod sebe, to není potřeba nikoho přesvědčovat. A jak se ten systém postupně přeměňuje, tak se objevují trhliny a v těch trhlinách, které nejsou negativní, je prostor dělat to jinak. A ten prostor, podobné trhliny nejsou jenom v inovativních školách, ty jsou na několika stovkách, ale ten je normálních škol, kde je prostě super ředitel, nebo kde jsou tři učitelé. A právě na těch normálních školách já třeba znám některý osobně spoustu tak trošku doslechu, ale právě tam naráží, ten parník teda naráží, zase jsem u té první otázky, na rodiče. Učitelé by chtěli, někdy třeba dokážou si nějaký prostor i s ředitelem vyjednat, ale narazí na to, že prostě třeba úplně jako ještě vlastně slabší kafe. A teď dělala se tu na jedné škole třída veřejného matematiku. A rodiče si s ní neví rady. Nejsou schopni dětem pomoct, protože nechápou prostě ten princip, protože třeba jako učitelka se snaží jako s rodičema komunikovat, dělá pro ně nějaké skutky a tak. Takže víceméně nějaký 70% těch rodičů je značně nenadšených. To je prostě rodiče můžou zkomplikovat inovaci ve vzdělávání. To se děje běžně. Ano. To je prostě velký téma, jak zahájit komunikaci mezi školou a rodičema. Říkal mi jeden ředitel, že vlastně jako rodiče do školy nechodí na žádné přednášky nebo povídací setkání nebo něco takového, protože neočekávají, že se tam něco můžou naučit. Jo, to znamená, Já se obávám, já totiž jsem jako učitelka na první stupni a musím za sebe říct, že si myslím, že je důležitý prostě přesně otevřít tu komunikaci a nastavit jí. Že pak je možný docela dost věcí, ale někdy je to opravdu problematický, zvlášť když rodiče prostě sami nemají tu motivaci, nějakým způsobem to dítě třeba chtít někam posunout nebo něco, no. Tak v tom vidím ten problém, že někdy prostě nemají sami tu motivaci, no. Jasně. Velká část, jako další faktor, proč rodiče nechtějí úplně komunikovat se školou, je strach, že se dozvědí, že něco dělají špatně. Což vychází z komplexu, který všichni máme, protože jsme prošli vzdělávacím systémem, a to je, že máme strach dělat chyby a že jsme za ně trestaný. Jo, to je daný známkování. Známkování je první věc, která ze školství může zmizet jako takhle a nic se nestane. Kromě nespokojenosti některých rodičů, některých učitelů a takového pocitu jako ztracenosti, jako co teď. No. A to jsou všechno témata, které se odehrávají v rybníčku úvah o českém vzdělávání. A je to prostě proces. Bude to chvíli trvat. Jo, ale ty témata jsou otevřený, víme o nich,
A dřív nebo později se to povede proměnit. A pro mě to téma interdisciplinarity je užitečný taky z toho pohledu, že zvedá otázku, o který se moc nemluví, a to je, co by se ve školách mělo učit. To jsou ty témata, který prostě chcete, aby vaše děti ve školách poznávaly. A to jsou dost často témata, o kterých je potřeba se s těma rodičema nejdřív promluvit, aby to bylo košer. Jo, protože já když řeším digiděti, tak řeším to, že většina dětí vidí porno poprvé mezi 12 a 13 lety, ale je tam velká skupina dětí, která ho vidí ještě dřív. Já nemůžu čekat do 15 let, až bude legální mluvit s dětmama o sexu, abych jim vysvětlil, co to je sex. Takže já jsem ve škole v 7. nebo 8. třídě zaregistruju, že už koukají na porno a mám tam prostě 10-minutovku sexuální výchovy, kdy vousatej chlapík přijde jako zvenčí školy a říká dětem věci, jako většina žen nemá ráda, že se jim stříká do obličeje. A prostě jim to říkám. A je to vlastně jako sexuální obtěžování nezletilejch. Jenomže já vím, že když jim to neřeknu, tak jim to neřekne nikdo. A taky vím, že když 12-letému klukovi řeknu, ne každý ho má tak velkýho jako lidi v pornu, tak on udělá... A já najednou cítím, že jsem mu předal doopravdovou informaci, která je pro jeho život užitečná. Že jako vyprávění o tom, co se děje na sociálních sítích a jak funguje Instagram, jako bylo taky užitečný, ale nešlo to tak hluboko. Jako tahle jednoduchá, prostá věta. A přitom je to vlastně nelegální. Nebo je to tak jako na hraně. Jo, já mám tohle zkušenost, já jsem teda učitel klavíru, takže individuálu. Nicméně mám teda zkušenosti s hromadnou výukou potom na vysoké škole, bakalářů, ale z těch individuálů hrozně mám zkušenost, jak učím vlastně děti od 5 do konce střední třídy, do konce střední školy, od 5 do 19. Tak co vlastně se mnou řešili v těch hodinách? My jsme vždycky půlku té hodiny někdy i víc prokecali. A bylo to přesně od smrti, přes vztahy, politiku. Oni se mě prostě ptali potom jako, že jo, na to, co mi děje ve zprávách. Přesně úplně do slova umřel dědeček, řešila jsem, jo. A já jsem zjistila, že si s nima fakt nikdo nepovídá a jim stačilo se vypovídat. A pak zbytek hodiny byl super, prostě jsme jako komunikovali a něco se v nich uvolnilo. A já jsem si říkala, oni si spolu prostě, oni si potřebují povídat. Popovídat o tom, co prostě se reálně kolem nich děje. A v té škole to fakt není. A já jsem to zažila, jsem chodila toho na agentu, pak jsem odcházela na konzervatoř. Na té konzervatoři to bylo mnohem lepší, protože tam je to individuální, ty učitelé staví na osobnostech, takže tam tohle jako fungovalo. Na tom GIMPu jsem naštěstí zažila dva učitele, takový hodně pokrokový, řekněme, v té době. A ty si pamatuju, a taky jako stavěny na tom vztahu byli ochotní řešit aktuální témata, přesně jako v tom duchu vlastně, jaký zmiňujete. A současně vytvořili vlastně vztah k tomu předmětu, který jako hlavní třeba učil. Takže když se jim dá prostor, tak oni se i zeptají a často jsou to věci, které možná v tomhle věku jsou vlastně nelegální, ale oni je fakt jako řeší a potřebují vyřešit. A stačí jim na to chvilka a chtějí prostě upřímnou odpověď. No. A narážím na to, že jako učitelé mají i fakt jako strach, jako s tím, že to do školy nepatří. Třeba další téma je náboženství, že jako prostě bojí se otevřít Bibli nebo mluvit o biblických příbězích nebo víc srovnání Bible a Korán, protože prostě přece náboženství do školy nepatří. No, ale to je, náboženství je rozhodně jako takovýhle ožehavý téma, ale stejně tak může být takovým ožehavým tématem pouštět záběry s osvětimi. Hm? Jo, a teďkon jako v jakém věku může dítě vidět hromady mrtvých těl vyvážených do masového hrobu. Pro jak starý děti to je? A to není jako hezký záběr. Jo, z toho je špatně dospělýmu člověku. Jak starý dítě má vidět
mrože padající díky globálnímu oteplování někde v Jižní Americe ze skály, kde prostě vidíte, jak se to 400 tunový tělo řítí prostě kamenama a je vám z toho špatně. Jo, jako to jsou velký témata, o kterých by možná dnešní děti měly vědět, protože to je to, co se děje. Probíhá šestý vymírání. A teď jako na malý alternativní škole, kde je 50 rodičů, je možný uspořádat setkání, kde je tématem klimatická změna a náš pohled na ní. Jo, protože je možný, že jako tatí, jako takhle tatínek je manažerem ve firmě XY, která zrovna není úplně ekologicky šetrná. A teď by bylo fajn, aby jako předem věděl, že má prostor se k tomu vyjádřit, protože jeho syn 9letý může přijít ze školy a mít jako velký paradox v hlavě, protože se právě dozvěděl, že produkce chemických látek, který se lejou do pole, není úplně OK. A to je ale možný udělat i ve státních školách. Jenom ne třeba na rovině celý školy, ale na rovině té dané jedné konkrétní třídy. Jo, to znamená, jako třídní schůzky jsou například jako super prostor, kde se dá mluvit o čemkoliv. A ne zrovna jako o tom, že někdo někoho zavřel na záchodě. Jo, to je úplně jedno. A takže to, co já bych každopádně jako, nebo nevím, jestli má ještě někdo takovouhle otázku, tady pan Suchybo psal, myslím, že vaše charakteristika učitelů se týká pouze jedné kategorie učitelů, a to v daném prostředí. Já už nevím, na co jste přesně narážel. Mohl byste to když tak nějak, nebo mohla nějak rozvíst? Já myslím, že pan Suchybo už tady není, ale já myslím, že já jsem možná taky měla chvilku takový pocit, ale podle mě jste pak vlastně ujasnil, že mluvíte jenom o některých učitelích a ne vlastně o většině třeba, ale že mluvíte vlastně o některých. Nebo já to takhle cítím, nevím, jestli třeba ostatní taky, tak můžete se k tomu určitě nějak vyjádřit. Jo. Já bych spíš, než abych dál pokračoval o obecné debatě o učitelích, zkusil tady nazdílet nějaké ukázky, abyste viděli, o čem jsem mluvil. A když dám sdílet obrazovku, tak co se stane? Jo. Takže ta interdisciplinární čítanka začíná tady tím obrazem, kdy já jsem potřeboval, aby všechny témata, které mě napadají, byly nějakým způsobem omezený. A snažil jsem se docílit toho, abych jako vůbec věděl, z čeho to mám poskládat. Takže jsem si vzal RVP a snažil jsem se z toho RVP vydestilovat ty nejdůležitější témata. Nicméně to, co se stalo, je, že jsem zjistil, že se to nedá, takže jsem potom vytipoval tady 128 témat, o kterých si myslím, že jsou vhodný pro to, aby člověk začal přemýšlet. Aby se mu vlastně jako rozeběh mozek nějakým směrem. A to RVP jsem úplně odstrčil. Tohleto kolo má i fyzickou podobu, takže pak se všechny ty kola navzájem spolu můžou otáčet. A to dělá, že dítě, který třeba nenapadá, o čem by ten projekt mohlo dělat, tak si na to může přijít. Ta interdisciplinární čítanka má zatím takovejhle tvar. Tohle je třeba prostor. Tohle je první typ myšlenkový sítě, který je pro jenom jako pro čtení a pro prohlížení si těch spojů. Jo, to znamená, v případě prostoru to zatím to vypadá takhle. S tím, že je důležitý, že tady třeba mezi globalizací a pohybem a rychlostí žádný spoj není, což ale neznamená, že vy si ho tam nemůžete dodat ve své hlavě. A začít přemýšlet o tom, jak souvisí globalizace a pohyb a rychlost, protože to spolu nějakým způsobem souvisí. A
To je vlastně, tohle ty obrazy vytvářím proto, abych umožnil lidem pozorovat vlastní myšlení a otevíral postupně všechny ty příběhy, které každý v sobě neseme, směrem k nějakým jiným příběhům. Aby vlastně jako se ve vás zrodila otázka typu barvy souvisejí s fantazií a jak to souvisí s prostorem. A teď vás něco napadne. Jo? A co vás napadne, to je, jako, je vaše. Pak jsou tady pod tím velké otázky, což jsou otázky, které nemají odpověď. V ideálním případě, když se ta velká otázka povede formulovat správně. A ty slouží k tomu, aby se v rámci té skupiny třeba zahájila nějaká debata. A je zajímavý tohleto s dětma dělat. Pokládat jim otázky, na které není jasně daná odpověď. Protože se jako můžete od těch dětí dost dozvědět a právě to potom rozproudí tu debatu, o které mluvila Petra, kdy najednou se třeba dostanete někam úplně jinak. Ale ty děti to hodně zajímá. Pak je tady druhý typ sítí, který už má obsah. Tady teda zrovna tenhle ten moc obsah nemá. Ale protože není dodělaná ty sítě, já pořád hledám jakoby způsob, jak to dělat. A to vám pak ukážu ještě jinou síť. Tady pak dole jsou nějaký inspirativní videa, s tím, že ale tohle by se už mělo generovat z nějaký té sociální sítě na bázi toho, že je to nějakým způsobem hodnocený ty videa a ty vstupy. Stejně jako další sítě, které by vytvořily k tématu prostoru další lidi. A stejně jako texty, který by nějakým způsobem člověku, který chce teď zrovna studovat prostor, otevřeli ten výzkum, to studium. Aniž by musel jít na Wikipedii. Jo, to znamená spíš nějaký jako delší texty, o kterých se ta skupina nebo někdo shodne, že jsou vlastně jako dobrý, inspirativní. Teď bych vám rád ukázal tady, programu OrgPad je vytvořená, tohleto je jeden konkrétní projekt na teďkon pro portál Národního pedagogického institutu, který propojuje všechny předměty v tématu vlna. A to, co je náplní toho projektu, je jednak odpovědět tady na ty otázky, které jsou žlutý. Vidíte, že tady se mísí třeba fyzika chladného obrazce a polární záře a šíření zvuku z vyjmenují tři migrační vlny a najdi tři módní vlny a napiš, co je spustilo, k čemu všemu se využívá ovčí či hlavní vlna biologie. V rámci chemie je tady třeba Bělousovova žabotinského reakce, která nějakým způsobem souvisí s tím, jak vznikají vlny a jak vznikají vlny na moři nebo ve vzduchu, to už je celkem jedno. A zároveň na druhé straně tady je třeba ukázka japonské knihy Vln i s odkazem, moc zajímavá publikace z roku 1903 mimochodem. A cílem tohoto projektu je, aby děti všechny ty bílé plochy, zpracování vlny, Wi-Fi, elektromagnetické pole, Rubensova trubice, hašení ohně zvukem, aby si to našli na internetu. Podívali se na videa a teď nevím ukončit. Jo. Podívali se na videa a vlastně si ten projekt udělali sami. Doma v rámci distanční výuky se prostě věnovali tomu, že dělají, že se zabývají vlnama. A potom po této asynchronní práci, kdy si to každý dělá svým rytmem u počítače, kdy potřebuje, může být nějaká online lekce, která to dává dohromady, kde si prostě povídají o tom, co objevili a to je celý. Není nijak potřeba to hodnotit, není jako nijak nikoho upozorňovat na to, že
mu chybí jedno video. V tom zadání je dokonce možnost, že když ti nějaký to téma, ale to je pro mě, jo, když by to zabral ten učitel, tak si to nemusí jako toho všímat a může to vymazat a nemít to tam. Když by nějaký dítě zaujalo nějaký konkrétní téma, může vlastně ten zbytek ignorovat a rozvinout to téma. Jo, to znamená, jako v případě toho vlnění, pokud chcete zkoumat dějiny migrací, tak vás to dostane někam prostě ke stěhování národů a strávíte spoustu času tím, že se budete zabývat pohybem lidí po planetě a prostě můžete vytvořit myšlenkovou síť, která je ohromná a není žádný důvod, proč byste potom měli proti vůli se nutit ještě do toho, že budete zkoumat, jak funguje Wi-Fi. Ale jako buď můžete koukat v rámci všech předmětů na ty konkrétní vlnové jevy, které tam jsou, anebo můžete jít tady tím směrem. Zažil jsem u jednoho čtvrťáka loni, že začal dělat síť takhle tady v tom workpadu, odkaz máte ještě na začátku, začal dělat síť na auta, to znamená napsal auta, pak jel Mazda a Honda a Škodovka a Ferrari a všechno tohle to. Ale potom na malý poštouchnutí se dostal k motorům a k tomu, jak fungují motory, k tomu, na jaký fungují paliva. A o 2 hodiny dál byl u vesmíru, u zkoumání družic, u toho, jak funguje sluneční soustava, u toho, jak funguje zelená energetika. A na ty auta už si ani nespomněl. Jo, byl to jenom jako, ty auta pro něj byly jenom vstupní moment, kdy prostě ten jeho mozek teď zrovna měl nápad, že bude dělat síť na auta. Protože pro 10letýho kluka prostě není úplně jednoduchý, když mu řeknete, tady máš prázdný papír a teď udělej myšlenkovou síť na jakýkoliv téma, který chceš. A takže jeho napadly auta, ale za chvíli už byl někde jinde. A to je, ty sítě mají velkou výhodu v tom, že když jim zadáte ten projekt, který oni dělají třeba 14 dní nebo 3 týdny nebo měsíc, a vy do toho máte přednášku s nějakým jiným tématem, tak velmi často jsou schopní jakýkoliv to jiný téma, který vy tam přinášíte, napojit na tu svoji síť. To znamená, jako přesto, že on zkoumá auta a já teď mám chuť 14 dní věnovat životu v Čechách za doby Karla IV., tak jsme spolu schopní vymyslet nějaký průnik. Když bych teda chtěl, aby to nějakým způsobem jako reflektoval to, co já jsem mu říkal. Což můžu a nemusím. Ale přes třeba otázku toho, jak fungovala doprava, jak fungovaly cesty ve středověku, jsme schopni se tam dostat a udělat to jako dohromady. To znamená, to, co já si dokážu představit, že jednou bude existovat, pokud se najdou lidi, kteří to bude tak zajímat a budou mít technologické schopnosti a samozřejmě nějaké množství peněz, což je teď jako zatím jako to, taky totální sci-fi v rámci takového projektu, vznikne vlastně prostor pro to, aby každý žák druhého stupně měl svoje digitální portfolio, který vzniká v průběhu těch let, kde on si zapisuje, co studuje a v klidu je v tom systému schopný napojovat to, co mu představují ostatní dospělí, anebo ostatní děti. Protože se samozřejmě může stát, že dělá nějaký projekt a jeho spolužák má zrovna prezentaci na nějaký úplně jiný projekt a on zjistí, že to spolu souvisí. A že ho to teď zajímá, takže se vydá tady tím směrem. A tohle to všechno dohromady je pro mě kreativní práce s informacemi, která rozvíjí v dětech na druhém stupni základní školy ty elementární schopnosti, jak pracovat s kyberprostorem, jak poznávat svět, jak se učit učit a dává jim tu digitální gramotnost, která je pro ten život potřeba.
Já ještě teda, než to bude asi dokončit jednu poznámku, možná teďka trošku technickou k těm technologiím, nakolik jsem v tomhle tom teda like, tak teďka docela je na vzestupu i u nás obor, nebo přístup mezioborový právě, kterýmu se říká Digital Humanities. Jak jsem říkal? Digital Humanities. OK. A v rámci tohoto z toho oboru začínají i na vysokých školách fungovat výzkumy a vyvíjí se právě i třeba programy. Spousta z nich pracuje se sítěma, se síťováním. Já vím teda o jednom teďka v Brně na religionistice. Jsou tam už k dispozici některé mapy, které pracují navíc jako typem jako otevřených dat, to znamená, že sdílí, je to dostupný. A tuším, že i tam právě chtějí postavit nějaký program, který by možná k tomuhle, co říkáte, mohl vlastně časem jako přispět a pomoct. I jako nástroj třeba, nejenom pro učitele, možná i pro žáky. A nevím, kolik teda teďka tady z lidí jsou ajťáci, že by si trošičku vzali tohle myšlenku za svoji a mohli jako říct, nabídnout, nebo se třeba i více ptát na to, co by bylo potřeba, nebo co by mohlo pomoct týhle vašemu projektu, nebo jak to nazvat, nápadu. Jo, to jste mi úplně vlastně teďka řekla to, k čemu jsem se taky chtěla dostat, že je vlastně asi ten hlavní důvod, proč jste tady dneska, jste s náma, byl vlastně ten, že jste chtěl najít tady nějakou cestu, jakým způsobem by šlo to technicky vlastně zvládnout to, co vy si představujete. Tak jestli bychom to teda, myslíte, že teďka je jako vhodná chvíle, že bychom to teda třeba nějakým způsobem mohli otevřít. A za sebe jsem se teda chtěla možná zeptat, v čem je třeba nevyhovující třeba facebookové skupiny, kde vlastně jako teda stranou to, že je to Facebook a tak, ale třeba Učitelé Plus, která si myslím, že docela jako dobře funguje právě na tu vzájemnou inspiraci učitelů. V čem je tady to třeba nevyhovující pro ten váš myšlenku? Já myslím, že pokud je tady někdo, koho by to zajímalo víc do hloubky a chtěl by být třeba ochotný se na tom nějakým způsobem podílet, tak ať mi spíš napíše, ať už na Facebooku nebo do e-mailu, odkaz najde na těch stránkách. Protože to za 3 minuty nevyřešíme. To zase není tak, že já bych tady teď poprvé o tom s někým mluvil, jak takováhle věc může fungovat a to řešení se nedá udělat za víkend. To není něco, co prostě vznikne za 2 hodiny programování a pak už to bude fungovat a všechno bude skvělý. Facebook je nevyhovující z toho hlavního důvodu a to je, že je strašně neuspořádaný. To znamená, jako ten feed běží dolů a všechno, co je starší než 3 dny, je mrtvý. To už jako nikdy nenajdete. Jo, to znamená, Facebook samozřejmě existuje, já si dokážu představit, nebo existuje dokonce i skupina Barevné sítě poznání, je tam asi 80 lidí a já v rámci jako produkce té stránky tam ani moc věcí vlastně jako není. Jo, můžete tam najít nějaký odkazy nebo nějaký fajn videa, co jsem tam dal já, většinou je tam dávám já. Facebook by samozřejmě mohl fungovat pro komunikaci lidí o takovém tématu, jako co by se mělo učit. Ale má tady tu nevýhodu. Vy tam prostě nevytvoříte žádnou trvalejší strukturu nějakých místností, které by byly navzájem provázané. A který má prostě dobrý úložiště, aby to, co už se vymyslelo, tam bylo k nalezení i pro člověka, který to tam třeba nezná. Jo, na Učitelé Plus se můžete zeptat na něco konkrétního a najde a dostanete fajn odpověď. Jasně, že jo, ale když budu chtít vědět, co Učitelé Plus řešili o psychologii žáků, tak mě za 20 minut scrollování nenajdu nic. A přestanu to dělat. Lubomír se chce na něco zeptat. No, zeptat. Spíš poznámku k tomu snažení se. U těch programátorů, já nejsem historicky nějaký programátor, ale
jsem do toho trochu namočený, je ten obrovský rozdíl, proto tady o tom chci mluvit, proti učitelům nebo vzdělávací struktuře v tom, že jejich hlavní motivace z velké části je daná tím, že vydělají peníze za relativně velké a dostanou se společensky do lepšího postavení než, dejme tomu, učitel. A v okamžiku, kdy je to ta váha té jejich činnosti zaměřená na to, aby se měli jak živit a mít relativně slušné živobytí, tak nepůjdou cestou nebo nemají potřebu jít cestou, která by nebyla profitová. Takže toho se trochu bojím. Kdyby se to podařilo rozmýšlet tak, aby i tyhle věci byly nějaké schůdné, tak byl třeba velký heketon ohledně dálničních známek. Tak kdyby se něco podobného podařilo pro tady tyhle oblasti toho vzdělávání, tak možná by to posunulo. Akorát, že ti lidi jsou nastaveni myšlenkově jinak. A v tom vidím problém. To je všechno. Velký mikrofon je asi Lubomír, musíte vypnout mikrofon, protože jinak se to bastí. Hekatlon ohledně vzdělávací platformy pro sdílení dobré praxe učitelů se odehrává ve čtvrtek a v pátek. Odkaz asi najdete na internetu nebo na Facebooku. Jak se to jmenuje, DigiEduHack. To znamená, to vzniká ta potřeba udělat nějakou platformu, na které by si učitelé sdíleli svoje zkušenosti a inspiraci vzájemnou, existuje. Všichni vědí, že to je potřeba a že zatím nic takového v Čechách nemáme. To znamená, to dřív nebo později vznikne. Já tam jako čtvrtek taky budu. Ale díky moc. Ale za to, co ten odkaz. Ale tohle, o čem jsem tady dneska mluvil, je vlastně tak experimentální projekt, tak experimentální pohled na to, jak by to mohlo fungovat, že vůbec netuším, jestli ti další účastníci tomu budou otevření, anebo jestli budou chtít udělat něco, co vyhovuje daleko víc těm většinovým učitelům. Jo, to znamená, když jsem mluvil třeba s Česko Digital, tak jejich požadavek nebo jejich argument, proč do toho nešli a nepomohli mi tu aplikaci rozvíjet nebo tu stránku rozvíjet, byl ten, že to vlastně má z jejich pohledu hodně marginální dopad. Jo, to znamená to, o čem vy jste mluvil, o těch buňkách, které nějakým způsobem z dlouhodobé činnosti nakazejí ten systém, tak oni chtějí udělat něco nebo chtějí se podílet na nástrojích, který v té současné situaci pomáhají tomu většinovému školství. To znamená, takže vznikne nějaká takováhle aplikace pro sdílení učitel, jako pro učitele nebo pro rodiče, jestli tam budou rodiče, to já nevím. Jo, taky ta aplikace ještě neexistuje, takže já nevím, jak bude vypadat. A o čem se tam bude mluvit? No, je možný, že tam bude nějaká místnost, která nebo téma, který se bude jmenovat projekt interdisciplinární učení, kde já budu mít možnost sdílet tady ty věci a rozběhne se to tudy. Zároveň k tomu, co jste říkal o uživení několika programátorů, kteří programují sociální síť, to je... Jako já nemám úplně jako moc kapitálu, jo. To znamená, já mám jako hodně nápadů a zabývám se tím, jako tím
šíření těch nápadů a sklidňování těch rodičů a dětí, co se týče používání technologií. A tohle je nějakým způsobem nabídka toho řešení. Nevím, do jaké míry je kolem nějaké takovéhle věci, o které jsem tady teď hodinu a půl mluvil, možný vystavit v Čechách nějaký business plán. Jo, to znamená, i když byste si vzal všechny ty tisíce lidí, o kterých jsem mluvil, jako někoho, kdo do toho půjdou, komu se to zalíbí a začnou to nějakým způsobem platit, protože to používají, tak to vám prostě vygeneruje nižší miliony, za který sotva zaplatíte ty programátory. Tak, jak jsou teď nastavené ceny u programátorů. To znamená, tady tou cestou to v současné fázi jako může jít, když se najdou ty lidi a když se najde někdo, kdo do toho ty peníze dá. Aniž by očekával výdělek, protože tohle není věc, kterou jako potom složitě prodáváte. Nebo jako... Já jenom si můžu tady přečíst otázku od Karla z programátorského pohledu, co víc než Wiki je potřeba. Jestli na to máte jak odpovědět, nebo jestli bych třeba každý doplnil něco? Ale o tom já bych si klidně rád popovídal. Ale Wiki je pro mě hodně literární, hodně textová. Jo, to znamená, nějakým způsobem ta struktura z mýho pohledu nerozvíjí to síťované myšlení. Já mám rád, aby ty formy, nebo já bych byl rád, kdyby ty formy těch výstupů a toho organizování těch informací byly v těch myšlenkových sítích a to mi zatím jako umožňuje ten orgpad. Ale je klidně možný, že se pletu a že vlastně jako Wiki jako by tohle to umožňovalo a že to je jako jenom něco, co jsem třeba ještě úplně nepochopil, že to je užitečný, protože nevidím do toho pozadí, jak Wiki funguje. Jo, to je přesně ta krásná otázka, o který jsem proč jsem si říkal, chci o tom tady mluvit na Open Altu, protože prostě takovýhle nějakých námitek nebo připomínek nebo inspirací jsem očekával, že se tady můžou objevit. Jo, takže je možný, že Wiki by vyhovovalo, ale co já jsem zatím koukal na nějaký Wiki, tak jak jsem já tomu rozuměl, což asi není úplně ideální, jsem si řekl, že musím hledat něco dalšího. Stejně tak jsem koukal na Open Source Social Nets a taky jsem si říkal, že musím hledat něco dalšího. Jo, ale že nějaká implementace, kdybych to dělal někdo, kdo umí programovat a dokáže si tu API upravit takovým způsobem, aby to dávalo větší smysl, aby to fungovalo líp, tak by byla možná. Ale já nemám technické schopnosti to prostě udělat. Jo, já můžu jako udělat stránku, kde je v podstatě jenom jako plain text a nějaký obrázky, ale nejsem schopný prostě nic nakódovat, jako nic. A nemám upřímně řečeno úplně kapacitu se to učit. Jo, protože vím, že než bych se dostal na nějaký level, který potřebuju, tak bych strávil několik let tím, že se učím něco, co už jako spoustu lidí umí. Takže spíše pro mě ta cesta hledání nějaký spolupráce. A nebo nějakého takového místa, jako tady bylo zmíněno, že prostě někde na univerzitě se snaží vymyslet to samý. Jo, a pak je to o tom průniku a o nějaký dohodě a o tom, jak moc se třeba pozmění to, co já mám v hlavě o tom teď, jak by to mohlo fungovat, a nebo ne. To je prostě všechno otevřený. To, co já jsem tady teď prezentoval, je nějaký nápad nebo moje představa o tom, jak kreativně pracovat s informacemi v rámci výuky na druhém stupni. Jak se dá použít digitální technologie nebo internet k tomu, aby fungovala projektová výuka. A že je možný a představitelný, že se smíchají všechny předměty a především, že je možný si představit, že každý žák druhého stupně se učí to, co ho nejvíc zajímá, nebo to, co cítí, že je pro něj inspirativní teďkon. A že je možný si představit, že to též
dělají i učitelé na druhém stupni. A že jedna z těch možných cest do budoucnosti je, že školy začnou psát svoje ŠVP s tou potřebou v sobě. A dokážou to vysvětlit rodičům, dokážou to si to vysvětlit mezi sebou a dokážou si najít způsob, jak to u nich funguje co nejvíc uspokojivě. Takhle. Nevím, jestli čas ještě na nějaké otázky nebo připomínky. Tak asi ne. Tak Karel a Petra sdíleli pro zajímavost nějaké dva odkazy, tak se na to můžete podívat v tom chatu. A jestli teda někdo opravdu už nemá žádné otázky nebo nějaké nápady, jakým způsobem by to šlo udělat teďka, samozřejmě během teďka chviličky to asi jen tak nevymyslíte, tak pokud byste chtěli teda Jana Kršňáka ještě kontaktovat, tak můžete určitě přes ty barevné sítě, teda já jsem koukala, tam máte dole někde, že jo, tam je kontakt a normálně tak teď je tam i e-mail tedy a já myslím, že tím se teda můžeme rozloučit a moc děkujeme za přednášku, nebo vlastně teda za diskuzi. A budeme se tady na vás těšit, když tak v tomhletom tracku odpoledne, tak i s dalšími alternativami ve vzdělávání. Tak jo, mějte se hezky zatím. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou.